那谁在那古拉大爷的家塞的？Okay. 对呢。Tak kdyby něco. Oh my god. Jo. Konečně. Takže já jim tady takhle z rychlosti tady ujedu. No. Bo strašně těžké jim ujet. Tak. Přepnu se do Franklina. No, lidá na DJ-je. Který asi nebude u sebe doma, nebo bude? No, bude. Slava, aspoň něco. Tak, co pravdě. Jo, on si tam uložuje ty johy. DJ. Jsi DJ. Jsem velký DJ. La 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 Tak, jo, a na DJ je hotovej, no není ještě. Tak já to DJ. Pánek. Tak chladný. To bude krása, no. Jinak můžete si to tady prohlédnout. Zrovna tam.
Ci c'è sotto il letto. Nascete mie culataie, cose tu. No, já jsem to chtěl přeskočit. Doufám, že něco takového nevadí. To bylo strašně krásné. You gotta be, you wanna be, Takže zatím uvidíme se u dalšího videa a zatím čusok!